Na 61. ročníku strojírenského veletrhu Brně se slavnostně otevře Česká národní expozice Czech Republic – The Country for the Future. Služby podnikatelům tady společně nabídne 13 státních organizací. No tak konečně, a to je dost absurdní, když teda pan Havlíček, který to bravurně zvládl, že vlastně integroval 13 státních institucí do jedné národní expozice, jedného krásného stánku. Pro soukromou firmu je to normální, že když má někdo vícero firm, takže jsou dohromady. Pro český stát to nebylo normální, trvalo to 26 let, dnes se to poprvé povedlo a já jsem tomu rád, že konečně nějak skončil ten rezortismus, že se domluvili jednotlivé rezorty a že tak to bychom měli se prezentovat i v zahraničí. Teďkon stojíte vlastně u sochy Tomáše Garrigua Masaryka. Má to nějakou symboliku toho dnešního dne? Určitě, tak ne, možná by bylo dobré, kdyby nějaký studenti si udělali diplomku a vlastně udělali takovou rešerši v investicích. Kolik nám věcí postavil Karel IV. A naši předkové před první republikou, kolik díky tady našemu prezidentovi, také Masarykovi, i toto výstaviště vzniklo. No a potom, co bylo to další období a kolik jsme toho postavili od revoluce, protože ten investiční deficit je obrovský, proto jsme mapovali ten potenciál naší země a postupně to realizujeme, ale žijeme úplně v jiných časech. Mezinárodní strojírenský veletrh v Brně, protože je to samozřejmě událost, kde dochází nějaké výměně názorů, protože mezi svazem průmyslu a obchodu, který má tady tradiční sněm, a je to takové bilancování vlády a zároveň i řekněme připomínky ze svazu průmyslu. My jsme tady měli další debatu, bohužel ten prostor na vystoupení se měl jenom 25 minut, kdybych mohl mluvit 2-3 hodiny, ta vláda skutečně má konkrétní výsledky, máme co říct, máme jasný plán, máme jasnou strategii, jasnou vizi, víme, jak to udělat. Nejlepší, co vlastně jsme dostali jako vysvědčení, je vysvědčení od agentury Moody's, která nám po 17 letech zlepšila rating, jsme na úrovni Belgie, máme teďka už na to papír a ti, kteří nás zase budou kritizovat, taky můžeme říct, že tentokrát asi to nemůžou zpochybnit, protože je to nezávislá agentura.